20 na dráhu. V podstatě, když se teď kamarád říká, že práškuje, že tak kouch vlastně na kouřová stopa. A navíc to je souprava, která má takzvaný záložní systém pro případ výpadek signálu, je schopná přepnout na druhé pásmo 900 MHz, na kterém je schopná ovládat základní funkce bez telemetrie. Je to vlastně pro zvýšení spolehlivosti té aparatury. Samozřejmě vyžaduje přídavný přijímač, doplňkové zařízení, ale pro velký model to není problém, takže pokud máte model toho letíku, jako je tento Piper, pokud ho dovybavíte vlastně zařízení pro přenos na druhém pásmu, to znamená 900 MHz, tak výrazně zvýšujete spolehlivost ovládání. Samozřejmě tento systém není dělán pro nějaké malé ETP modely, kde vidíte 2-3 serva. Navíc ta aparatura nepatří k nejlevnějším, takže samozřejmě se to vyplatí dávat samozřejmě tomu cenově odpovídajícím modelu. I těch počet kanálů samozřejmě naznačuje, že to není rádio dělané na nějaké malé modulky, kde máte servy, ale opravdu třeba i na velké větroně, kde v síle je v každé půlce třeba 5-6 serv i více, tak aby opravdu každé kormidlo mělo svůj kanál, svoje servo a to se všechno precizně nastavit a naprogramovat v tom rádiu. Takže ještě jednou sledujete stále Hanku Jašovského s jeho modelem Piper nemalých rozměrů a hmotnosti. Ano, krásný průlet, která je rozprašovat. No jo. Všimněte si ten podvozek, jak tu hmotnost toho letounu krásně absorboval, prostě lehce odpružil bez sebe menšího odskočení. Opravdu, říkám, to je prostě malý, velký, třeba ten volnoběžný obrátky jsou tak kolem, no asi tak kolem 900 bych odhadoval, možná mě majitel upřesní, ale říkám tak asi 900 opravdu zpestření dnešního programu, opravdu modelem